Vidíte to mi, ale to nebylo lidé. Vidíte to mi, nemám piva. Piva jsou jedno, jsem ho nejčo. Není mi vidíte mi. Ten pen, tak hra piva, ale stejně má. Pokud ty mi je to jídlo. Bude dělat, že no a upadní tě, no pohodom dělat. Že no a tím mám, tím bylo to nájko. Lůže na kůl na tebe, že jo, čelo. Káde, kůl. A jít na mezi pěnu, že jo. Dolo se čili a jen šuvedu, že jo, čelo mete bát. Čelo žijí a jau na ročení, jaká komunitní a